Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítám všechny zákazníky knihy Dubrovský, i ty, kteří už zasedli k dnešnímu křtu, i ty, kteří ještě váhají, zda po zaplacení mají se chviličku zdržet. Myslím si, že byste udělali chybu, kdybyste nezůstali. Vítám zde vzácné hosty, pana Michala Sikoru, spisovatele, a pana Petra Kubese, herce. Dobrý den. A dnes hlavně interpreta audioknihy Modré stíny, kterou v závěru slavnostně pokřtíme. Audiokniha Modré stíny vychází v rámci akce Audioknihy nahlas společně s 11 dalšími audioknihami. Jejich přebaly můžete vidět tady na tom roll-upu. Akce probíhá i tady na prodejně. Kromě toho, že v pondělí opravdu vyběhlo zaráz 12 audioknižních novinek, myslím si, že velice zajímavých a velmi pestře sestavených, tak ještě do konce tohoto týdne tady na této prodejně a na asi 100 dalších prodejen a na audiolibrix.com můžete ke každé této premiérové zakoupené audioknize si vybrat z 12 takzvaných bonusových titulů zdarma. Ani ty bonusové tituly nejsou nijak nezajímavé, určitě se tam dá vybrat, takže doporučuji, kdo dává přednost fyzickým CDčkům, tak na prodejnách, u knihkupců, u dobrých knihkupců, jak se říká, třeba zrovna tady v Šantovce, a kdo dává přednost stahování audioknih, tak na audiolibrix.com. Tak, na začátek možná nějaké povídání o Modrých stínech. Pane Sikoro, Modré stíny jsou pořadí druhou knihou z té série Vyšetřovatelé od Nejsvětější trojice, tak se to jmenuje? Tuším detektivové od Nejsvětější trojice, ale ten název vymysleli v televizi, to není můj. Aha. Já jsem tu sérii nějak nepojmenoval, to vymysleli v televizi, protože se domnívali, že se ten seriál musí nějak jmenovat. Když už jste teda zmínil televizi, tak tam chviličku zůstaneme, protože já sám se domnívám, že právě ty televizní minisérie, oni to nejsou úplně dlouhé klasické seriály, tak domnívám se, že by právě přivedli širší veřejnost k těm vašim knížkám a vůbec k tomu, že nějaký Michal Sikora existuje, že v Olomouci píše české detektivky. Než se pustíme nějakému povídání o audioknihách, mě velmi zajímá, jak se vám líbí ty televizní zpracování, protože každé bylo jiného režiséra, měl velmi výrazný rukopis, ať už obrazový, konkrétně třeba ty Modré stíny. Co vy říkáte na to televizní zpracování? Já bych přesně, mě prakticky objevil Petr Jákovský, zrovna minulý týden byl Petr Jákovský tady v Olomouci, tak jsem mu to opět připomněl. Pokud jde o televizní zpracování, já jsem s ním velmi spokojen, protože se domnívám, že to nejhorší, co může autora románu, který následně adaptoval, potkat, je, že ty filmové nebo televizní adaptace jsou pouhou ilustrací. Oni všichni, oba dva ti režiséři, jak Honza Hřebejk, tak Viktor Tauš, mají výrazný režijní rukopis a společně vlastně s tím scénářem Petra Jákovského ty mé romány nikoliv adaptovali, ale interpretovali. Určitým způsobem je posunuli, co se třeba v případě Modrých stínů projevuje tak, že z toho udělali politický thriller, zatímco v tom originále je to spíše univerzitní detektivka. Takže já jsem s těmi adaptacemi velmi spokojen. Nejradši mám tedy Modré stíny, protože ty jsou natočeny opravdu velmi progresivním, moderním způsobem. Byť jako řadě diváků to vizuální pojetí vadilo, ale já jsem vlastně viděl dvakrát Modré stíny v kině při normální filmové projekci a musím říct, že oni jsou natočeni natolik filmově, že v kině to funguje mnohem lépe na sledování než v televizi, co se vlastně mimo jiné projevilo i tak, že
vlastně modré stíny nebo speciální projekci modrých stínů uspořádal Karlovarský filmový festival a asi před 14 dny se modré stíny promítaly na filmovém festivalu v Ženevě. Takže jako to je vlastně televizní projekt, který velmi rezonuje u filmového publika, což byste měli jako odpověď na specifice toho vizuálního pojetí. Děkuji. Ještě chvíličku, Petře, když se dostaneme k vám, využiju toho, že se pan Sikora rozpovídal. Kromě modrých stínů, moji televizní diváci viděli i případ pro exorcistu, který vyšel knižně, a také 5 mrtvých psů. To je námět, který se psal přímo pro televizi. Tak na půl. Já jsem jako plánoval 5 mrtvých psů jako román a vlastně tu první verzi románu jsem dal Petru Jarkovskému k zadaptování, protože oni potřebovali ještě pro pokračování další případy a předpokládal jsem, že to stihnu napsat dřív, než to Hřebejk natočí, což se mi nepodařilo. Nějak jsem se tam trochu zasekl a nakonec jsem se rozhodl těch 5 mrtvých psů úplně přepsat. Takže jsem ten román dokončil teprve letos v září, na začátku září, po intenzivní práci o prázdninách. A v tuto chvíli je u mého vydavatele, kde tedy bude probíhat standardní redaktorské řízení. Ještě nevím, jak s ním bude host spokojen. Doufám, že ano. Můžu slíbit, že to bude hodně jiné než ta televizní verze. Hlavně jako v druhé půlce se výrazně odkloním od toho, co diváci mluví v televizi, takže to snad bude pro čtenáře překvapivé, jestli to tedy vyjde. Já věřím, že ano. Všechny ty předlohy knižní, o kterých mluvíme, jsou tady vystaveny a můžete si je samozřejmě zakoupit. A já vřele doporučuji s modrými stíny zakoupit i tu audioknihu, protože audiokniha přidává, teď to zní možná nevhodně, ale dle mého názoru umí přidat tomu literárnímu textu nějaký bonus navíc, a to je ta interpretace. Hodně lidí to právě audioknihám vyčítá. Nějakou tu interpretaci, kterou oni si třeba představovali jinak. Mnoho lidí je za to vděčno a já audioknihu spíš přirovnávám k filmovému umění, divadlu, který vlastně nějakou tu předlohu opravdu adaptuje. Režisér Michal Bureš, který tuto audioknihu režíroval, je znám tím svým přístupem k té látce. Škoda, že tady dnes není, omlouvá se, je v zahraničí. Jak se s režisérem Burešem spolupracuje? Tam se Petra Kubese. Vy jste loni natáčeli Nezbého syna, který vlastně téměř přesně před rokem byl tady křtěn. Takže 2 otázky, ať si nemusíme předávat mikrofon. Jak se spolupracuje s Michalem Burešem? Jaký je rozdíl mezi těmi texty Nezbého a Sýkory? Jestli vám třeba Sýkora je jako Olomoučákovi blížší, já věřím, že ano, ale určitě se o tom můžete rozpovídat. Prosím. Jasně, dobrý, ještě jednou. Mně se s Michalem spolupracuje moc dobře, protože my se známe asi 13 let. Já jsem měl to velké štěstí, že mě Michal obsadil, myslím, že to byla hra Stopy za obzor, tak Koměčky tenkrát. A od té chvíle s Michalem spolupracujeme neustále. Jsem rád, že máme podobné cítění a podobné myšlení. Konec konců teď jsme dělali zrovna telefonotéku pro Český rozhlas Vltava a natáčíme pro rozhlas spoustu textů, takže známe se, víme, co na nás platí, a když mi oslovil před tím rokem, že bych si mohl dělat Nezbého, tak to byla moje první zkušenost s audioknihou a byla to velmi intenzivní a krásná četba, protože to byla napínavá detektivka a člověk se mohl nechat strhnout
tím autorem. No a když jsem potom dostal tu možnost spolupracovat na druhé audioknize, protože to je moje druhá audiokniha pořadí, tak jsem byl moc rád, že je to knížka, která se týká také Olomouce, protože jsem rodilý Olomoučák, takže jsem si hrozně užíval všechny ty uličky a zápletky, které se odehrávají právě v tomhle městě, kde jsem se narodil. Samozřejmě já ty věci nerad srovnávám, protože každá kniha má svou poetiku, každá kniha je trošku jiná, ale já vždycky, jednak protože to je opravdu intenzivní četba, tak se nechám strhnout tím dějem, to znamená, je to vždycky pro mě takový otisk, já jsem sám překvapen potom tím výsledkem, se potom nezaujatým posluchačem a užívám si to jako posluchač, ale nerad bych to srovnával. Jsou to dvě odlišná díla, dvě detektivky, což je pro mě jako pro interpreta dobrý, protože to je napínavý a samozřejmě, protože vím, kam to směřuje, tak můžu potom jako ten, který se podílí na nějaké náladě té knihy, že můžu trošičku jakoby, tomu posluchači to nějakým způsobem zpříjemnit nebo vytvořit nějaké napětí, ale nesrovnával bych to. Prostě jsou to dvě rozdílné detektivky, ale já jsem moc rád, že jsem obě dvě mohl číst. To byla skvělá diplomatická odpověď. Děkuji, já jsem samozřejmě nechtěl, aby se přiděloval hvězdičky dnes. Ne, to nejde. Ne, to opravdu nejde, prostě jsou to, jako jsou dva odlišné obrazy, tak jsou to dvě odlišné knížky. Takže, ale mě to ani nenapadlo to srovnávat. Já jsem opravdu rád, že jsem mohl číst obě dvě a jsem šťastný, že obě dvě takhle vyšly a že tady jsem při tom čtu teď. Já si myslím, že to můžu doplnit, že jeden jako ten úplně první rozdíl mezi Nesbem a mnou je ve výši autorských honorářů. Ale nepatrný, pane Sýkoro. Vy nejste jediným interpretem Modrých stínů audioknižních. To ještě bych, druhým hlasem, který vlastně všechny ty party, kde vystupuje nebo přemýšlí Marie Vírová, tak čte Simona Poslerová. Setkali vy jste se ve studiu, nebo to bylo natáčeno zvlášť? A vůbec, povídejte o tom druhém hlase. No, já jsem dlouho nevěděl, kdo bude mým partnerem při natáčení Modrých stínů, ale když jsem se potom dozvěděl, že to bude Simona Poslerová a nakonec to dopadlo tak, že to se mnou namluvila, tak jsem byl moc rád, protože ona je skvělá herečka, citlivý člověk, takže myslím, že jsme se i tak jakoby hezky sladili. Byli jsme spolu ve studiu asi 4 dny, já jsem tam byl dokonce i den, když jsem natáčel, abych se tam mohl poslechnout, abych slyšel taky tu náladu, kterou na tomu bude dávat. A myslím, že jsme si hrozně sedli. Já jsem moc rád, že jsem to mohl dělat se Simonou Poslerovou. Posluchači samozřejmě uslyší, jak celé to vaše snažení dopadlo. Včera vyšla na naposled.cz recenze od Tomáše Macháčka, velmi příznivá, zmiňuje i další možnost, kterou posluchači mají, jak slyšet díla pana Sýkory. Ještě, pane Sýkoro, k vám. Já jsem tady v té audioknize na přebalu viděl příslib audioknižního zpracování vaší novinky Ještě není konec. A také vím, že je před dokončením povídková kniha, respektive její zvukové zpracování Praha Noir, která snad vyšla nedávno. Tamhle ji knižně vidím. Vy jste tam také zastoupen jednou povídkou. Chcete říct, o čem ta povídka je? Ale jenom krátce, tak aby to nebylo delší než ta povídka samozřejmě. Povídka má asi 20 stran, tak doufám, že tak dlouho mluvit nebudu. Praha Noir je projekt amerického vydavatelství Akashic Book, které vydává vlastně takové antologie povídek, noárových povídek, vždycky zasazených do konkrétního města. A poté, co vytěžili celou západní polokouli, to byl Boston Noir, LA Noir, celá Amerika i západní Evropa, tak konečně došlo i na Prahu a oslovil mě Pavel Mandis, český editor této antologie,
zdali bych taky nepřispěl do toho sborníku. V podstatě mě oslovil jako autora jako detektivních románů a až když to vyšlo, jsem zjistil, že jsem jediný nepražák v té antologii a v podstatě musel jsem napsat povídku, která se odehrává v Praze. Kateřinu Tučkovou považujete za Pražáka? Kateřina Tučková není z Prahy? To jsem nevěděl. Nevím, kde teď pobývá, ale původně určitě z Brna. No tak dobře, tak já a Kateřina Tučková jsme doma nepražáci. A je to vlastně, není to ani tak povídka novárová, jako spíš klasická detektivní povídka. Já jsem hlavně jsem se na tom vyzkoušel tu věc, že mi spíš vyhovuje románový formát, že nejsem povídkový typ, tak mám pocit, že už v další antologii, ať už bude jakákoliv, se asi neodstnu. A nevím, jestli jsem vám odpověděl na otázku. Ano, já to považuji za odpověď. Vy jste se uvolil přečíst část toho textu společně s Petrem Kubesem, jak jste se nakonec domluvili. Já jsem původně totiž přinesl část textu Modrých stínů s tím, že Petr Kubec přečte tak, jak on to umí a jak třeba loni právě četl Nesbého syna. A Petr přišel s tím nápadem, že by jako i autor mohl číst. A pan Sýkora se k mému údivu vůbec netvářil odmítavě, takže já to beru tak, že vás to láká, takže jsem to s chutí oba dva pustíte. Já jsem zvyklý. No právě, já jsem to věděl. Já jsem to totiž věděl a samozřejmě vy si můžete poslechnout potom, ale mě vždycky zajímá ten pohled toho autora. Já si totiž pamatuju takovou příhodu, já jsem něco četl, tenkrát to bylo tady na univerzitě, četl jsem nějakou hru a ten autor tam seděl a já jsem měl pocit, jako, že to je dobrý a on potom za mnou přišel a říká, já jsem vůbec netušil, co jsem napsal. Jo, že prostě každý ten pohled je jiný a mě zajímá teďka ten pohled samotného pana autora, takže budu rád, když já udělám úvod a hlavně taky vím, že vy jste četl v rozhlase svůj pohled. To byla kapitola. No, kapitolu, Takže umíte číst, tak? Jo! Tak prosím, teď. Já udělám jenom ten úvod. Lukáš Termer se rozhlédl po výslechové místnosti. Žádná okna, obličejniců, umění 3 židly. Široký pás neprostupného skla přes jednu ze stěn. Čekal jsem takovýto zrcadlo, říkal Termer. To je jenom ve filmech. Ale když jsem tady byla poprvé, taky mě to překvapilo, odvětila Kristýna. Lukáš stál s rukama v boku uprostřed místnosti a rozhlížel se. Teda jak tady můžete pracovat, být zločinec, tak bych depresi dostal jen z toho, že bych tady musel sedět. Kristýna se zajímala. Karel Baran, který tomu přihlížel z náslechové místnosti, se ušklíbil. Když se po kanceláři rozneslo, že Marie si povolala ještě k dalšímu výsledku toho Kristýně na ženáče, můžu to si vyřešit sama, zeptal se Kristýna své šéfové. Co myslíš na to, Marie? No, tak asi ne. Jsem ráda, že tato má otázky byla jen momentální indispozice, poznamenala Marie. Zvědavost mu nedala a aniž by o tom dal komukoliv vědět, tiše nešel do náslechové místnosti. Za svém Termer Kristýnu sobě přivinul, políbil a mráčkou mu pohladil zadek. Počkej, někdo přijde a bude to trapný, díchňala se. Posadili se vedle sebe do stůl, ale mluvili tak tiše, že jim Baran nemohl rozumět. Posadil se a hleděl na dvojici před sebou. Kristýna se mu líbila už od první chvíle, co nastoupil. Nebyla to 100% krasavice. Měla trochu moc široká ramena, trochu moc nevýraznou bradu, rozhodně o sebe mohla víc dbát. Nechápal, proč zahazuje své mládí s ženatým chlapem, který vodí za nos a který. Do výslechové místnosti v tu chvíli vešel plukovník Vitouš a utnul tok Baranových myšlenek. Vírova s Edelweissem stále hovořili s kolegy zavražděného reportéra, Kristýna svého milence sama vyslýchat nemohla, tak šéfová požádala přímo Vitouše, aby se toho ujmul, aby Termer nemusel čekat a mohl si co nejrychleji vrátit domů za manželkou.